Harry Potter je jednou z nejpopulárnějších fantasy sérií všech dob a i přesto, že od prvního filmu uplynulo už více než 20 let, stále se těší velké oblibě. Dá se říct, že příběh mladého kouzelníka a hlavně kouzelný svět stále odkrývá svá tajemství, jelikož J.K. Rowlingová i nadále rozšiřuje svět na svých stránkách. My se dnes však zaměříme na tajemné detaily skryté v původních snímcích, kterých jste si nejspíš nevšimli. 7. místo, mizející cedule, Harry Potter a kámen mudrců. První snímek byl na začátku nového tisíciletí plný očekávání, jelikož miliony čtenářů po celém světě chtěli vidět, jak se povedlo americkému studiu promítnout kouzelnický svět, jenž znali z oblíbených knih. Naštěstí se Chrisu Columbusovi v roli režiséra povedlo vytvořit dílo, které dokonce definovalo dětství spousty z nás. Nádherný příběh s výborným hudebním podkresem byl na první pohled skvělý, ale většině diváků do dnešní doby uniká, kolik skrytých detailů tvůrci zakomponovali do obrazu. Jeden z těch opravdu skrytých je cedule s nápisem u děravého kotle. Ta totiž ve scéně, kde Hagrid společně s Harrym míří k hostinci, není vidět až do momentu, kdy se kouzelníci přiblíží. Pravděpodobně je začarovaná tak, aby žádný mudla neviděl hostinec a nevstoupil do něj. Samozřejmě uvnitř byl každý z Harryho přítomnosti nadšený a vlastně celkově je Harry po celou dobu snímku brán jako výborný čaroděj. O to víc vtipný je pak detail, který také unikl většině diváků, a to totiž, že Harry během celého prvního filmu neřekne jediné zaklínadlo. 6. místo, myslánka, Harry Potter a ohnivý pohár. Od prvního snímku se přesuneme hned na čtvrtý, kde je bez pochyby několik skrytých momentů. Ohnivý pohár měl tentokrát na starosti režisér Mike Newell, který pojal celý příběh o turnaji lehce jako komedii ze střední. Samozřejmě primární byl stále kouzelnický svět, ale vtipnější prostředí snímku dodalo nádech, který žádný jiný nemá. Poprvé se tu také setkáváme s myslánkou, s nástrojem, který by se hodil nejednomu z nás. Ve scéně, kdy se Harry dostane ze vzpomínky ven a Brumbál mu vysvětluje, o co se jedná, se nám naskytne pohled do vitríny, kde leží 3D model znaku relikví smrti. Tyto tvary však nabydou vážnosti až v 7. snímku. Zajímavé na tom je hlavně fakt, že v době premiéry filmu nebyla ještě dopsána poslední kniha. Spisovatelka Rowlingová však měla při tvorbě snímku velkou moc a tak se rozhodla dát divákům malý detail, který si později mohou v hlavě spojit. S myslánkou se však pojí ještě jedna zajímavost. V Princi dvojí krve Brumbál ukazuje Harrymu vzpomínku na první setkání s Voldemortem v roce 1938. V momentě, kdy však bere lahvičku se vzpomínkou, je vidět po levé straně jiná lahvička s nápisem Tom Riddle 1937. Ještě než se přesuneme na 5. místo, tak tu pro vás máme soutěž od našeho pravidelného partnera Posters.cz. Díky Posters má jeden z vás možnost vyhrát tričko a plakát s motivem Harryho Pottera, což všichni, co sledujete toto video, jistě oceníte. Jediné, co proto musíte udělat, je do stories na Instagramu označit filmovou sedmičku a Posters.cz potržítko merch a k tomu připsat název vámi vymyšleného zaklínadla. My následně storíčko přesdílíme a budeme hádat, k čemu podle názvu slouží. To nejoriginálnější vyhraje dnešní cenu. Těšíme se na vaše storíčka, která můžete předávat až do 8. května a poté společně na Instagramu vybereme vítěze. Zároveň se podívejte i na naše Hero Hero, kde bude probíhat další soutěž s produkty od Posters.cz a vzhledem k menšímu počtu diváků se zvyšuje i vaše šance na výhru. Určitě se podívejte i na stránky Posters.cz, kde stále můžete využít kód 7.15, který vám zajistí 15% slevu na váš nákup. Soutěž na Hero Hero proběhne o pár dní později než zde na YouTube. My děkujeme Posters.cz za poskytnutí produktu do soutěže a přesouváme se na další místo. 5. místo, známé značky Harry Potter a Fénixův řád. Asi by nikoho nenapadlo, že by se do série jako je Harry Potter mohla protlačit známá značka ze skutečného světa, jako je například McDonald's. Vždyť kouzelný svět nabízí tolik vlastních pochutin, jako je máslový ležák nebo třeba čokoládová šapka, že by bylo divné cpát do snímku nějakou známou značku jen kvůli reklamě. Naštěstí nic takového se nestalo, ale filmaři z 5. dílu si vytvořili dva produkty, které sice nebyly v době vydání existující pochutinou, ale rozhodně je vidět inspirace. Ve scéně, kde Harry, Ron a Hermiona procházejí během snídaně velkou síní, jsou vidět na stole žáků dva druhy cereálí. Pokud se podíváte pozorněji, uvidíte názvy Cherry Owls a Pixie Puffs. V tomto případě tak rozhodně není žádným tajemstvím, že tvůrci vycházeli z existujících značek Cheerios a Sugar Puffs.
Když jsme se před chvílí zmiňovali, že podobná značka, jako je například McDonald's, by se do filmu nikdy nedostala, tak jsme neříkali úplnou pravdu. Ve stejném díle se totiž na malou chvíli objeví logo známé kavárny Starbucks. Je vidět ve scéně, kdy Sirius ukazuje Harrymu rodinný rodokmen, nakreslený na zdi. Sice to není úplná kopie, ale bez pochyby se jedná o stejnou postavu. Čtvrté místo, Fred a George, Harry Potter a Fénixův řád. Ještě na chvíli zůstaneme u Fénixova řádu, tentokrát se však zaměříme na nejzábavnější duo celé ságy. Fred a George jsou velmi oblíbené postavy, a to hlavně díky svému smyslu pro humor. Čtvrtí nejstarší potomci Artura a Molly mají za těch 8 snímků několik nezapomenutelných momentů. Co však může dělat spoustě diváků problém, je rozeznat, kdo je kdo v momentě, co se objeví na plátně. Pro tuto skutečnost však tvůrci vymysleli jeden malý detail, jenž mohl uniknout většině z vás. V každé scéně, kde se Fred a George objeví, totiž stojí vždycky v předem určeném pořadí. Fred je nalevo a George je napravo. Skutečně je tomu tak vždy a divák tudíž nemusí řešit, kdo je kdo, protože herci Oliver a James Phelpsovi jsou naprosto identičtí. A když už jsme u těchto herců, tak zmíníme ještě jeden malý detail, který unikl snad každému. V tomto snímku si totiž oba zahráli ještě jednu malou roli, a to na fotce původního Fénixova řádu, kde stvárnili své dva strýce Fabiana a Gideona. Třetí místo, Mlok Scamander, Harry Potter a vězeň z Azkabanu. Jak jsme zmiňovali již v úvodu, tak série o Harry Potterovi zasáhla snad celou planetu a tak bylo jasné, že po ukončení příběhu o mladém kouzelníkovi se bude svět dále rozšiřovat. V roce 2016 vznikla divadelní hra s názvem Prokleté dítě a do budoucna se dokonce chystá i nový seriál, který bude remakem dnes zmiňovaných knih. Tento krok upřímně moc nechápeme, ale trošku zvláštní se mohl zdát i první navazující film s názvem Fantastická zvířata. Vzhledem ke spoustě zajímavých postav a příběhů se zdálo celkem překvapivé, že by si autorka a tvůrci vybrali jako dalšího ústředního hrdinu Mloka Scamandra. Dnes už všichni víme, že postupně se vše stočilo spíše k Brumpálovi a Grindelwaldovi, ale celý příběh je tak zvláštně pojatý, že je nám z toho spíše smutno. Narážky na Mloka se však objevily v Harry Potterovi již dříve. Čtenáři jistě vědí, že jeho kniha byla v povinné četbě do Bradavic a když budete pozorní, samotného Mloka si můžete všimnout i ve třetím díle. Sice tam nestojí herec Eddie Redmayne, ale na pobertově plánku, který Harry dostal od Freda s Georgem, je vidět jeho jméno procházející chodbami hradu. Pravděpodobně tak šel navštívit svého starého přítele Brumbála. Druhé místo, profesor Křiklan, Harry Potter a princ dvojí krve. Na druhé místo jsme zařadili detail, který se týkal velmi zvláštního, ale celkem zábavného profesora Křiklana. Křiklan se stal důležitou součástí Brumbálova plánu na zastavení samotného Voldemorta. Jak si všichni dobře pamatujeme, tak právě tento profesor měl jednu velmi důležitou vzpomínku na rozhovor, který vedl s mladým Tomem Redlem, jemuž jistým způsobem pomohl k docílení nesmrtelnosti. Pojďme se však vrátit na úplně první scénu, kde jsme Křiklana spatřili. Jedná se o moment, kdy Brumbál s Harrym vstoupí do jeho domu, jenž vypadá jak po obrovské bitvě. Dnes už každý samozřejmě čeká, že se profesor promění z křesla do své normální podoby, ale věříme, že když jste snímek viděli poprvé, nic takového vás nenapadlo. Přitom, když se podíváte na tuto scénu pozorně, tak jsou zcela zřetelně vidět Křiklanovy boty, čouhající spod křesla. Brumbálova všímavost tak v ten moment ztrácí trochu té magičnosti. Ještě jeden detail je tu celkem usměvavý, a to v úplně posledním díle, kdy učitelé v čele s profesorkou McGonagallovou vyběhnou na nádvoří školy. V tu chvíli je v pozadí vidět Křiklan, jak pije malou lahvičku připomínající tekuté štěstí, které pomohlo Harrymu. Máme tu pár čestných zmínek. Na pobertově plánku se objevil ještě jeden velmi zajímavý detail. Museli byste na něj však počkat až na úplný závěr titulků. V čase 2 hodiny a 14 minut jsou totiž v rohu hradu vyzobrazeni dvě postavy, které spolu právě mají pohlavní styk. Doby i Vinky měly v knize Při mistrovství světa ve Fanfrpálu poměrně důležitou roli, ale do filmu se již nevešly. Když si však na chvíli stopnete snímek v momentě, kdy děti přicházejí do kempu a Ginny řekne hele, uvidíte alespoň dva domácí skřítky jedoucí na lamách. Zlatoslav Lockhart byl člověk, který klamal o všem možném, jen proto, aby byl slavný. V tajemné komnatě se dokonce objevuje i scéna, jež možná naznačuje, že klamal i o svých bujných vlasech. V momentě, kdy si učitel balí své věci a Harry s Ronem za ním přijdou, je velmi dobře vidět, jak si sebou bere i paruku nasazenou na figuríně. První místo, dobrý Severus Snape, Harry Potter a relikvie smrti část druhá.
Jak už to bývá zvykem, i zde se filmaři rozhodli poslední knihu rozdělit do dvou snímků. Samozřejmě tento krok má primárně zajistit studiu větší zisky, ale i prostor pro více detailů není k zahození. Kromě možností předávat do filmu více věcí z knih, je tu i samozřejmě tvůrčí svoboda režiséra či scénáristy, kteří si mohou do snímku zakomponovat své vlastní představy a nebo například umocnit jinou skutečnost. Jedním takovým případem je i vyobrazení Severuse Snape'a v dobrém světle. V tomto díle se samozřejmě každý divák dozví, jak to doopravdy celou dobu bylo s tímto dvojitým agentem, ale filmaři umocnili tento fakt ve scéně, kdy McGonagallová zaútočí právě na Severuse. Jako diváci můžeme vidět bývalého učitele, jak stojí tam, kde vždycky stával Brumbál, a po boku má dva smrtijedy. Když na něho však začnou lítat kouzla, místo pouhé obrany nebo i protiútoku, udělá velmi důležitou věc, jež mohla uniknout všem. Snape totiž profesorčiny kouzla odvrátí bokem, aby úmyslně zasáhly právě zmíněné smrtijedy a pomohl tak bradavicím, i když před nimi se tvářil, že je proti nim. Dnešní video se pomalu chýlí ke konci a my se moc těšíme na vaše storíčka s vymyšlenými názvy kouzel. Zároveň se mrkněte na naše Hero Hero, kde proběhne další soutěž, kde výherce kromě trika a plagátu dostane i hrnek s krásným potrovským motivem. Pokud byste nevyhráli, tak nevěžte hlavu, jelikož je tu s námi stále slevový kód 7.15, se kterým máte 15% slevu na celý váš nákup na posters.cz. Mockrát vám děkujeme za shlédnutí a budeme se na vás těšit zase za týden, vaše filmová sedmička.